Viktorku, spolupráce, ale chcete chodit přes house nebo okolo sloupu? Klasické mě. Přes house nebo budeme? Klasika. Přes house nebo dozvola. Nechcete první zkusit hnedka voly? Říkám, já chci agresivní solinky. No jako chtěl bych to zkusit, ale když to tady vyřadil na streamu, co když nás tolkují. Co to hajzl vyšlo? Máme na to 30 sekund, tak to uslyší. Napíšeme si, dáme si to s tím skupinu. Napíšeme si kam půjdeme. Každý začátek si vem třeba kam. Ale uvidíte prostě, že to stalkujou, vole. Takže nepůjdeme od nikud. Myslím to někdo napíše. Takže půjdem, takže aby to nezjistili, tak půjdeme přesně tam, kam jsme neříkali. A tam, kam jsme říkali, nepůjdem. Budeme bránit rovnou hnutu. A tam, co jsou, tam nebudem. Takže rovnou nikam nepůjdeme. Hej, prostě budeme teďka říkat taktiku a oni si budou myslet, že to je tam na Badlandy a přebudu říkat na Grenade a tím úplně zmaten. Ale máme taktiku na Grenade. Já nevím, vole, ty to musíš teďka do prdele, vole, když jsem tam. Já myslím, že na všech máme v mapách taktiku zabít. Nerek. Ne. Ok, pro na všech. Jako máme takový ty společný, jako třeba spoustu ty mechanicky sniper a tak, ale... Ale ty jsi se včera moc užil, takže dneska už jako nepřehádej. Jo, včera jo, no. Já si včera si jich měl docela dost tím. Je pravda, že celkově jsme pak měli méně, protože dvakrát dropnul, ale... Za co zas nemůže. A Afro má ping, jo, má teď v poslední době play furt. No, to už je možná tak 5 let, bo. Ale já si říkám, že každý má ping, pokud nejsi bot. Hrajem. Okej, hrajem. Nehrajem. Tak jo, takhle teďka to musí říkat, jak platí. Budeme normální, jo? Já jdem test. Já bych nechodil. Ne, normální. Já nechám jim limit. Řeknu Solinu, až. House, přes house. Přes house, okej. Řeknu Solinu, až bude skákat. No říkej, no. Scout vlevo u shitu. Jdem o balkón. Oba dva skvěti pod mostem. Solina skáče. Jeden scout u nás. Oni jdou u záda. Čovku má 80. Scout u nás tady. Stahujem. Ten medic je schopný si volat. Medic je úplně posral. Utíkej dál. Stahujte. Pojďte držet lobby asi. Kolik máš? Máme 80. Ale pojď do toho pod desetka, ale pasiv. Stíháte respy. Scout do horní lobby. Až teď, mám respy. Pomůžte mu. Kogram, pojďte to blokovat. Neblokovat. Pojďte respy. Pojďte na ní. Jdemo na lásu, bacha na to. Aha. Žiži. Co se stalo? Ale do píči. Říkal jdemo na lásu, jako, tak já jsem nechtěl dojít. Já taky ne, já jsem šel. Dobrý, nevadí, to ten nevadí ještě. Pojďte vali. Ok, volím. Jedu normálně. Vole, pomalej, jsem. To se rychle naši. Tak teď bude nechodit ani dobrou čeku. Scout balkon. Jdeme balkon. Scout za kilo, v šoku u nás. Já jdu se spodat. Tu Solinka na kolinka dostala. Solinka minus. Medic dostal za pade. Scout na pointu. Soli dostala dvakrát. Scout minus. Nice. Soli down. Medic down, nice. Žijedem. Jdeme sám v šoku. Je tak, jak kupuju. Jdi dál bez sticky. Hajděte toho demo. O, ty vole, co to je za... Afrika. On už ho má. Aha. Medic umřel, to dáme. Máme full. Půjdeme se spodní se scoutem. Demo bude stikovat ten. Hajděte asi normálně máte. Koukněte nějaký scout do spodní. Když pojďte normálně, máme výhodu na Iver. Ok, jdem normálně. A někdo, jo, mám jenom. Sticky food nejsou, že jo, tak jděte, dokud není demo. To je. My můžeme jít na baň. Pořád, pojďte. Zapo jsem. Piro je tady. Piro, potřebujeme. Jsem tady na které straně, ale... Aha, jsem minus. Piro dal. Jdeš to pusat rynu. Demo jelou. Já tam ještě budu. Pojď, jděte tam. Nice, Arona, pojď. Jeden živý. Ještě malá. Solinka vlevo. Solinka, jdi na last, klidně. Solinka bojuje s Aronem. Nice. Uf, no, pojďme. Já mám být na klidu. Já taky. Já bych šel vrchem normálně. Jdem klasicky. A
bacha tu celinku. Jo. A ten se vždycky jde do toho čouku, tak já se ho snažím nějak vyndat. Já tu ze spoda, ale. Já jdu na tu agresivní. Já tam vůbec nebudu chodit. Agresivní. Demo je na demo. Na vagónu. Solina jde agresivní pod mostem. Demo je ukaču, ne, bacha, demo je ukaču, bacha, demo je do ní. Ale demo je ukaču. Dal na balk. Aha. Staňte. Te tři stavíte. Pok ten scout přejí trochu. Minus ten scout. Jdou už čouk. Soli skáče na vás. Aha. Má demo. Mohli se stavovat přes malé, ale. Jo. Tak debilně šli. Mám teď res. Dej, medic. Jsou v čoku. Dej, medic. A jsou jako hauzer. Dostal zapadej na midu. Medic zapadej. Aha, teď já to zpadl. Oči, spokali na mě, kdo zatkoukej teď už. Medic je v kopu. Medic kopu. A já jsem na lasu. Ten tak na lasu. Jsme na lasu. Jo, jasný, já jsem se vracel. Tomu. Potřebujeme tě. Dobrý, jde na levo, dobrý. Já mám za 3 des. Už dobře, main, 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 main. Sticker point, já tam musím. Ty vole. Pojďte přes to, vali, nás. Jsem se respnul. Ježiš, si mnohle. Já musím hned začat pustit kokbo. Tady jsem strašně pomalý. Ty vole. Jdem to, vali, hrozně nás rektějí tím čoukem. No, já budu čekat teďka, tak. Já to předtím, když to tak... Pojď skáčem. Toho jde mám. Co je skáčel do našeho hodinu? Skout tam je, skout tam je. Ale ten jsi sám? Slyka na našem hodinu. No Arona tady mám. Co jde dám? Kouček pod mostem. Tak pojď kam jdeš? Go down. Jdeme tam. Jo, nemám málo. Co už jde? Pojď tu. Free. Medic down. Ne, pojď tam, pojď tam. Soli down. Sol 2, sol 2. Scout demo. My jsme pod pointem, jdem na point. Skout jich, čo? Bacha, kde by skákal? Demo skáče. Demo skáče. Já jdu dole. 80 minus. Nice. Oh, nice, ty vole. Oh, to bez Merika, máme výhodu. Startový, ale to půjde. Bole, kde jsem to pomyšku, kudu. Půjdu přes hus. Máme full výhodu. Bacha, nemají dema, nejsou sticky. Dipa, není. Není. Skout na malým. Jdu na point. Point, pojď do trešova. Jsou na balkoně. Typa na balku. My tady ve dvou nemůžeme být do trashovat. Typa na balku. Já jsem dvě na scouti na malém. No. Tady ve dvou. Typa na balku. Fak. Pojď to scouta. Kolinka na dáma. Scout je snipa z toho okna. Nemůžu jít. Já se musím na taky ne. Typa, vedu si. Typa je na balku. Nevydržím tam, demo mě tam stikuje. Tak pojď dolů. Scout na kamen. Demo dostal jak svině. Já tam zaskočím, až budu vyhrát. Dostal. Nechoď tam kam. Cože, tak pojď do ní. Skout tam mám, ne dobré down, oba dva skouči down. Jdem vás, šou dva. Skout balkon, medic. Medic. To je snipa, medica snipa. Jo, rychle last, pojďte. Tak jdu last, medic snipa pořád. Snipa na pointu. Na pointu, medic na levo, scout zprava. Nice. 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 Pojďte zase vole, nevychází nám. Co proti nám tomu může tak akorát udělat na to poli? Kočí to nás, že? No to nestíhá, to silný kozlo líkos. Takže možná tam čeká, možná tam ale... demo na ten konťák. Demo nás tam může spamovat, no musíme rychle. Ale tak to musí trošku stavit, protože ty jsem byl úplně sám, bo. Já jsem to spamoval, ale já jsem střel. Aro tam měl skočit, v pohodě. Demo, udolí asi. Jde udolí. Jo, jdu náš asi. Já jdu za vám, protože se to. Skal dostal 100. Minus, dostal 100. Sonika se zkušá, Sonika nás zkušá. Sonika dostala 100, go down. Demo, demo. Sonika mám málo. Demo za 60. Medic je low. Demo má 20, demo 20. Medic minus. Nice. Nice. Demo, demo. Demo má malo. Bude skákat určitě. On si počká na hápka a bude skákat. Pojďme dopředu, skočí do peru. Pojďme. Já se na ní počkám na miru. Jo, počkej se na ně, musí skákat určitě. Si počká akorát. Pojďme rychle, rekud nemají toho dema, jo. Já tady budu zdržovat na tu miru. Já se pojďme na tu sebu, počkej mě. Pojď. Demo, nice. Demo down. Mám 97, někdo do treše. Je tam toho Aaron vedle tebe. No. Aha, jasný. Pojďte na to, ne, vás. Ne, já jsem, ježíš. Na to, že tam nemají toho dema. Dostal to. Tam to. Zabu jsem. A pojďme. Ale, what the fuck? Zapte ho, ale, do píči. Nemlás. Bez dema. Jdu na point. Point, prostě musíte zkusit point. To nevypije, ten čas. Ten pyre low. Toho pyra. Medic low. Pyro mě úplně totálně vyrečil. Ty vole, já medic teď... dostal ode mě za chvíli. Demo dál. A jsem doufal, že mu dáte aspoň. No já dobré, medic nám strhl, nice, pěkně, dál, pěkně. Hodně, ty vole. Pěkně soxy. Nice, tohle to. Mám něco vzít? Já mám spy. Máš spy? Okej. Okay. Yes,
Já se budu podívat jenom do setka Arony, jestli tam něco najde. Jo, už jsou všichni na dvojce. Zkušený Xero, medic byl sám na bridži. Medic má 85. To má medic, nice. Nice, pojďte dole. Pojďte tam lidi. Aspoň si šouku. Medic ve spodní a dostal. Na spiru. Nice, můžem si to vzít zpátky, scout malej. Nice. Scout down. Pěkule, co nebo skáče? The fuck? Marku, pojď dolů, když tak. Stál pipu. Ty dole. Dobrý. Neplašit, jsou tři a máme 90. Bacha na sticky. Jdou tam. Jo, jsou tady. Jdem za spodní. Mám furt. Horní nejsou. Tak to zastikuj, Arone. Jo, jo. Zaposlem. Solinky do nich, Aron slyšel. Zapli. Zapli, zapli, zapli. Zapli, musím vracet na rec. Já jsem hodně switchoval. A budem... Pojďte ze zhora, pojďte ze zhora, pojďte. Demo má malo, demo... dostal. Pojď rekt, demo dal. Nice, nice. Jsem minus. Nice. Make minus. Nice, oh, nice. Musím se kam myška. A pojďme o teď. Taky točí drhá, nevím. Teď pojďte z čelku, ať to zase nečekají úplně. Furt. Musíme to aspoň jednou. Zkuste kvůli, zkusíme tu skálu. A, nebudu pod vás, ten jdu rovnou na demo. Jdeme ze spodu? Ze spodu a obejdem to kolem té skály. A bacha na tu solinku, co by měla skákat. Demo house. Jo, demo house. Dostal hit. Sorry, skáčem. Solinka skočila. Dostal další. Demo down. Skal záda. Dostal raketu. Má 56. Dostal jak tu na pointu, medic dostal pipeu. Medic down. Medic down, nice. Aha, jsem tam. Soli pod ještě jedna. Scott má pade v našem house. Scott je furt záda. Dostáváme to solinka, je pod vosem. Pod vosem 56. Solina je low. Fuck. Bez mu teďka snimu. Tam jsme rašovali všichni dopředu až. A vychcípali jsme zbytečně pak. Já šel na dela, to musím dál. Pohodě, držíme dvojku. Jo tak jo, to jo, počkejte, ale na mě, pak všichni ostatní skočili prostě do rany. Úplně. Nabije, si chci. Jdem nabijet na balku, Tarku ty se mnou na balku. Pojďte do treše. Jdu do treše, pojďte na balku. Okay. No, já mám snipu, budu na balkónu nahoře. Ok. Na lidi kde jsou? Slenka choke, vytahuje. Elka, kouká a... někdo flank. Já jdu na flank. Jdeš na flank. Nebudu tě nabit. Vytahuje. Tarku potřebuji tě tady ale. Ten Solina má málo. Solina, kam ti? Jo, já už tu doprava, ale má málo. Potřebuji někoho nabíjet, kdyby měli kryty. Až teď jsem na flanku. Počkej mě dolů, Tarku, nabije trochu, mám do. Solina, pom. 95. Jdou. Mám 99. Nice. Jdem do nich. Sonika skáče na spajdu. Jdemo na mě, zaposlám. Na bridži. Nice, Tarku. Pojďte někdo, může dolů. Já jsem tady, já jsem v lobby. Soli v lobby, Soli nám skočila do lobby. Běžte na mě, certe na ní. Já jdu, no. Jdu na mě. Skočila point. Jste měli být na midu a kepovat to dávno. Strašně zdržujete s tou solinou, ale jestli to zabije... Ty vole! Bude zbytečně, ty vole. Na midu jste měli být, what the fuck. A ta Felika by to zabrala, ty vole. Nezabral, jste všichni mohli jít na mid. Já si vezmu kitu. Aha, on... Tahem to, co mám vyčit. Ah, sakra, zero je vzal. To je vzal, nebude furt na hopa, akurát. Tak kuráčkej, bude, bude. Přeme. Je solina v dárky? Ne, je minus. Kde dodržíme mid? 70%. Budem přes Zetko, jo? Tarku, skočíš do nich. Jsem schovaný v hlavu. Ne, zkusíme Zero, skočíš do nich, jenom ti dám úvod přes Zetko a skočíš jinak. Přes Zetko, no. Ale my půjdem hned za tebou, ale. Už mám jít? Ne, ale nebudem pushovat, zkusíš vyvolat. Ne? Aha, mám jít? Jo. Přes Zetko, jenom. Scout na malém. Oni mají kryty, aha. Boba scouti na malém. Kur mají kryty. Medic, tak pojď. To, by, dám, nice. Jeden je. Zaposlep, aha, sticky trapnou. Demo minus. Jděte na nich, jděte na midu. Scout na midu. A pane bože. Dva scouti na midu. Ty vole, já jim dropnu medikát. Já toho moc neudělám. Dva sticky trapy, já jsem tam. Nebyly sticky trapy, tam hodil dvě sticky, že jsi nekoukal. Aha, já mám hodil dvě stoky a vlez si tu do toho. Ta dvojka co? No, neměli by mít toho medika, můžete to zkusit. Zkusím si to. Pojď, já tam jdu. Já taky jdu před kamenej. Solina, ty vole. To nemám, jsem low. Já jsem na bridži, možná mě budu hodit. Kde jsi? Aha, jeden down. Horní. Tak ne, tam skoučí nahoře. Scout minus. Nice, bez scoutu, bez scoutu. Medic choke, mají kryty. Mají zase kryty, zase mají kryty. Tak do nich.
Máme 40 minut, mají to kombo. Mají tak 70 kritů. Medic down. Pojďme tlačit, bacha to třeba náš medic je... Bacha, mají tu snipu, jo? Máme tě přes malej možná, přes malej, jo. Pojďte. Jo, jděte, já jdu čoukem. Ty, ty měli snipu. Nevidím snipu. Snipa na malej, bacha. Jo. No tak ale pojďme. Je stikla, je stikla, pojďte, běžte. Je stikla. Nemůžu, to nabavu. Demo minus. Nice. Medic down, medic down. Scout balkon. Já jdu zabírat a je to nějak zkusit. My jsme zapli v dolní. No, musíme jít teďka. Sluvě, bude scout z mainu. Co tam je? Stix má na tvůře zločená. Je low jak mída. Je mída. Já to doberu, já nemám hovno, běžte. Jo. Tak se aspoň nakloně, můžu dát pušku. Demo na levo. Dobrý, jo, ty jsi tady, aha. Slinka na pointu. Ano. Já jsem ve spodní, stav. Scout, ty vole. Ty vole. Tady, kombo, já... demo. 3, 4. To lobby kombo, medic. Ten demo má hovno. Držíme to já takhle. Já tomu medicovi dva dvě rakety, no, chybou málo. Mám nabíjet? Nedrží horní nebo tak a sticky nevím, kde jsou. Tarku, mám nabíjet? Viděl jsi, jestli mají funkci, jo, nabíjet. Neviděl jsem, ale myslím si. Ale ty kryty, ty kryty, ty kryty, ty kryty, ty kryty, trepu nikde nevidím. Jako hledám ji tu a nevidím ji tu nikde. Hele, jestli měl tady medic kryty, tak jsou teď v kudě. Protože my máme tu. Já myslím, že neměli, ale... Já jsem v top lobině a nic se nebylo. Tak pojďme do mé spodem, ne? Jo, tady. Bacha slipa. Bacha na pěda nebo potřebujeme, zapli taky, stavněte, a já beru puse. Tlačí nás. Fuck, má málo ta centry, jo. Já mám spáje, jo. Okay. Tak už se pňami musíme zničit, jo. Ne, já jsem medika. Ne, jsem nekat dolo vyvitavuje. Pozor, vole, to já spodem, pozor. Oni přesunuli, no, ty mě viděli, vole. Viděli tě? Jdeme na dalo. Držíme dál, máme 90. Jdeme furt vlevo. Je na tu centrium by to chtělo ze dvou stran, ty určitě zaraz, já... No jak tam chceš střílet ze dvou stran? Ze spoda, ze zhora. Nemůžeš se zhora, tam je demo a soli, ne? No tak se, jak se zapne Iber, tak prostě musíme se na tu centrium, no, to teďka je úplně... Tak víš, s tím Aaronem a vytvořit. Skoucovi napravo. Teď. Naprava podle mě nebude stykla, ty vole. No, vytáhli, vytáhli, vytáhli. Pojďte na centrině. Skoucovi napravo, ty vole, ale! Scout mi dal. Scout, no dobré, hajs. Držíme furt lobby Starkem. Skoucovi napravo. Já mám má úplný hodně. Nevytahujte toto. Asi stahuj. Vystahujem, jdem. Jsme na malbu, jdem. Na bridge. Lobby čistá. Jak ta lobby? Tady, čistá lobby. Máme furt teda lobby. Okej. Okay. Okay. A nemám ammo moc. To linka trochu agresivní lobby. Díky máme point. Ten teda nalevo docela blízko. Já vím, já jsem na nich chtěl jít. Stixy. No. Zkus tam funkci, to jsme šli venku. Okay. Ty vole. Jdu na point. Zkus prostě cokoliv zabít. Tarku, nechceš ale... být spíš nahoře? Já z toho vrchu... Držíme dál, čekáme na heavy. Oni teď možná budou rushovat zase, protože přeci jenom prohrávají. Mám půl. Bachaj, teď neumřete. Zkus se to držet. Mám respi teď. Má tam sticky, jo, je to nahoře, má tam sticky, nelezte tam. Nahoře, tady, má sticky. Tyhle, ona je tak pomalá. Hnedka tady zatím. Za tím prvním krane. Ano, hned za tím jo, prvním. Ale jestli tady má sticky, tak Zero nechceš být tam vprava, ale že bys jim tam za dva hodil ne, tam rakety. Je, tam je centry, tam nemůžu. Pokud se, ať tě nevidějí. Jak půjdeme horejškem, Ivelo?
Ale jeden je spode a musíme tu sentry zničit, no, jinak je to spodeli. Tak, no, tak Ichi je ve Starku, ne? Hele, Ichi je ve spodu. Já jdu s Aaronem ze spoda, Starkem, a ty jdeš ze zhora, z těch Starků. On má sentry dole, dole vlevo, sentry. Jděte. Dole vlevo, hnedko. Pušu sentry down. A jestli to down, sentry down. Nepoplíš, ty bacha. Potřebujeme je pusnout. Poplý, tam je. Sticky nejsou. Ne, poplý, počkej, až přežijeme a pak půjdeme, až to dojde. Přežiju tak ještě. Nice. Call down. Pojďme teďka do spojit to. Všichni tři vlevo, dopustit. Pojď na mě. Nice. Přetlačil ne, jsme taky do píči. To je to taktiku, vole. Těma, kde se to nelouplo. 3 hodiny tady doblouváme útok na vás. Vole, já jsem to tý dokonce slejnul. Kej, kudy jdem? Spodem? Jo, vali. Vole. To se nejde ten scout určitě, ty vole. Jdou ze spoda, jdou ze spoda, jdou voli. Pojďte do jejich čovů. No. Kam dostal, kam minus? Solinka naše vole. Mrik za kilo. Ten minus. Mrik low. Zero, buď u něj. Jdeme za 2 kilo. Aha, to je náš dom. Bacha záda, zero. Já jsem se někdo říkal, že naše voli. Ty vole, demo a medic mají úplný hovno. Solinka nás vyšla. Medic dostal za 40 nás ve vole, dostal 70. Medic down. Nice. Down na pointu. Mám. Já mám 95. No tak to je píči. 97 no. Fuck. Demo má 80, bere si kitu. Bude výčak byli v rohu. Bude mít týber stejně aspoň. No, oni budou mít méně výhodu. No, no. Tyk si záškodník, vole. Nás. Jsou medicare, kde? Držíme dvě minuty. Nice. Mám respy, někdo na mě. Medic bude mít resy někde, teďka, sexy. Kde bude na midu, no. Arone, počkej na mě, Arone, počkej. Pojďte je tlačit, nemají Ibra. Mají kryty, mají kryty, mají kryty. Shit. Mají tak 40 pro... Já jsem si tady, vyherkoval, nemá hned potom scouta. Pohodě v Stixi, aspoň jsme zjistili to info. Schovaný jsou v poudě, v naší poudě. Mají tak 70 krytů. Pojďte do ní. Tak pojďme do nich teda v tom případě. Jestli mají 70 krytů, tak pojďme do nich hned. Prostě tam, ale Soliny, vůbec dvě. Pojďme hned, zero, kde jsi? Já jsem z baraku. Hned tady, bacha, skáči, Soli. Dostala pade. Už nepřežiju třetí, teď budu s těma týkama. Medic, u vás, stahuj, stahuj, stahuj. Kryty, poplý, jdem o hlavu. Dobrý, je to dobrý, stanu sem. Najdu. Neumí natáhnout styky, dobrý. A pojďme zleva. Jsou v mainu, jsou v mainu. Mám 75. Scout na spojře. Scout down. Scout pade. Pojďme doplatit teďka. Jsou v choku, máme 90. Moc jsem ti nevěřil. Toho nemám. Jdeme down. Hajte to dál. Jdu, hodem na pointu. Pojďme tlačit, skok záda. Mají furt kryty se mi tam. Jo, mají furt kryty a tam je to dolka. Kam snipu furt. Kde jsou? Elko? Jejich Elko by měli být, nebo já nevím kde. Tak ne? Já nevím kde jsou. Oni to pušovali a pak nic. Sixi jim tam dělá bordel zezadu. Ale pozor na ty kryty. Počkej si klidně Sixi a backupuj. Nechoď do nich. Až budu. Hele, děl, hned jak tady bude sok, tak pojďme do nich. Já jdem očiju. Ty kryty, tady jdem. Jdu na mid. Dostali tam nějaký hity. To je na heal, to je. Stixi, my jdem do nich, no. Pojďte do nich tlačit. Zapli, zapli. Stixi jdem do těch zase. Dal mi jenom. Skat má hovno. Minus za druhej skout. Ještě druhej. Medic minus. Skout bez down. Solinka pod pointem. Skout pade. Solinka. Skout je za náma. Pojďte do nich. Skout a demo. Skout za náma, dostal pade. A kde je? Yes. What the fuck? Demo na midu. Demo minus. Nice. Nice. Pěkně, ty vole krané. Za pět. Jeden živej, ja. Scout. Tak, takové ty vole bodyshoty, to se tě učí. Ale nevidím ho, jo. Mám respy. Jo. No, pojď se mnou Tarku a nabije. To tě naučili z kantu. Neviděl jsi, jestli náhodou nešel na malej. Můj hrát s Avem. Hele, 7 minut a vedem 4-2. Bych trochu betonoval. Ne, ne, žádná betonárka, neumíme to, pojďme. My to neumíme, jak tak přesně. Vole, držet lobby umí. Ne. Nebudem sráčit. Ne. Nebudem sráčit. Okej, tak počkáme. Někdy ty, pojďme nahoru. Tak když čekáte, tak já tu na meta zkusit.
Aha. Ne, tady nemůžeš být. Poli napravo. Ne, já jenom dám. Snipera na levo. Medic mám, ale. Scouti. Ale zkusil jsem to aspoň. Neumíraj. Scouti is sticky. Vole, já jsem nezačil to slovo. Snipera na levo. Ty jsem odpálil. Ty si stoupni tady, kdyby měli kryty. To už bychom měli, mám 90. No, tak nevíš, že ty by šli hned. Mám 90 kde. Počkej mi overheal, já jsem tu sem jenom. Počkejte, všichni chcete overheal. Já držím krana teď. Hej, na krana se vyjte, vem si Arona a pojďme. No ale, tak počkáme když máme tu snipu, tak počkej na pick aspoň. Bacha spamou tě tam krany. Jak skolaný. Máme tu snipu na hovno jinak. Tak musíme počkat na pick kranu. Sonika na pravo bude asi low. Dala hit. Dostala druhej. Ne, já ji netrefím. Hej, čekáme na nic jako. Čekáme na kranu. Čekáme na pick, protože jinak tu snipu máme na hovno. To jsme jinak vyvé 6. Ne, nebudeme. Nebudeme, aby někoho zabili, jinak prostě jsme v nevýhodě. Schod minus. Nice, nice. Okay. Pojďte ze spodní na Pyro. Ze spoda. Kde je Pyro? Na Pyro, na hovno. Za to jsem. Tady to, Zero, tady to. Dobře, Pyro na mě, nestačuje. Letanu, letanu. Pyro down. Pyro down. Počkej, dáš, skončí a jdem hodně. Pojďte na nich. Zaplá, ale hodně díl, jsem ve spodní. Nám je tam udrželi, ty ve. Prházkou se zhora, odesl se. Minus, nice. Tam. Vyšná ten point. Ty ve skou dostal. Tahu to. Takovej kousek, really? Tebe to bude jasný. Jako krane, teďka třeba si myslím, že tam ta snipa byla k hovnu. Ne, byla dobrá. Otevřela nám půš a ještě tam dal jedno. Jaká otevřela půš? My jsme na něho čekali půl dne, zbytečně jako. Ale když vedem, tak kam chceš pospíchat, když vedem, jsem na medu. Ale vás vole, vedem, vole, to je jedno. Jedu, vedem. Jich medic má tři. Cel minus. Ano. To se dá trošku víc podu. What the f? Demo má 88, jsou v lobby, všichni můžete vytáhnout trochu. Tyvo! Ten demo měl 88. Stáhni se to. Shit, já jsem otevřel chat. Stahuj dál. Ksi kše? Jak jsem ho napsal? Dostali. Já jsem, ne, to jsem postrál. Dneska ho dostal rekli. Dal stiku. Dopli. Dal na nás ještě, what the fuck? Budou mě skákat. Tady máte ty naše betonarky, ty vole. Ano, přesně tak, vole. Demo dostal šedé, potřebuji pomoct straši, haňtěj mě. Demo dostal za 50. To je šun. Medic s demem v čouku. Time has been added. Alert. Our control point has been captured. Je to do nich z toho ZK. Straši jsou. Demo na pointu. Ale tam je. Medic za 30. Betonárky na lásu. Mám respy za 3. Mají výhodu jak svině. Time has been added. To ani to Arona, nepojď tak vytežené. Vyhrá v stixi. Máme tady do levou. Holy down. Nice, stáni to hnedka, ať tě jenom netlači. Arona je levou, rychle teď předlom. Bacha, mám levou, něco udou mám levou. Jo, nice. Dneska odnoč pod ní, myslím. To nevěděl. Nebo to seš ty. Jinak chcípnu. Ne? Typnul Romber, tak spy, jaká spy snipa. Darku, pojď trochu nabíjet. Jdou z mainu. Jo, vytahuju. Bacha point. Členka zapade. Nice. Dál na mě. Nice. Nemám point. Scout low, minus. Pojďte rozbít. Tam nemám. Point. Bíle! Dobrá betonárka. Vole. To je tím, že na to půlka sere na tu betonárku a půlka to chce. Jaká půlka? Tak v klidu, vedem 4-3. Ty vole. Do píči Tarko, tohle je přesně sere na tobě. To je jenom výmluvy, kurva, Soxy, ale teď. Na tobě, vole, úplně k hovnu jsme to dělali, vole. Úplně k hovnu. Teď jsme tu betonárku ani nedělali kvůli tobě. Aha, kvůli mě? Dvek hovnu? Na hovnu, to jsou 80, co vyskáče demo. Čau. Medic za 70, medic minus. Pěti do setka, nice. Pojďte vás, scout dozad, Soxy. Je down. Nice. Kronika tady, bacha. Scout naši scout 90. Mám 80 byl. Scout demo mám malo. Soli down. Nice. Druhá demo pod pointem. Soli down. Demo pod pointem. U našeho shitu. Nice, to je naši. Je dostal pipe, je tam scout. Má 11, ten demo pod pointem. Hold tam je jejich shit. 11. Minus. Já nevím, já jsem se potom neorientoval vůbec. Tak kolovat, vole. 2 minuty 20 máme i pro 100% výhodu.
Já tam jdu. Mám nějakých snipek, jo. Vypek mě v pohodě, ale nemusíme utočit. Aby to zase neotočili, ale můžeme úplně v pohodě. Hele, počkáme do jedny, počkáme minutu a pak to pušte. Ne, oni nemají, jdem do nich. Teď ne, jsou horní, jsou horní, medic horní. Kde je Aaron? Soliv horní, soliv horní. Dostal za kilo. Čože, někdo meda. To si jsem zaláma, zaláma. Ty kud pojď Aaron. Potřeba toho meda. Meda. Nice, medic down. Půjte na ně, půjte na ně. Kalbino. Solina na point, dostal 120. Solina na point. Ne, Temo má malo. Temo má mít. Nice, GG. Aše, GG. Ještě, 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 ještě. Nejdi byste. Ale nechce. Půjde. Teď ještě vyjadu. Pojďme za vole. Já jdem vole. To je jednou, no, jdem vole. Vole? Jonas, jdemo normálně. Je sám. Jdemo down. Skočil nice. Vás zase. Kolik káče na tebe? Dostal. Medic down už. Soli dostal. Jich. Soli down. 20 dápek. Skočil vole, brešit u nás. Skočil nás. Brešit. Vždycky. To bude. Má 60. Jde do našeho house pro kitu. Nice, máme to, to v pohodě. Ah! Byl skoutě na pointu. Teď má 60 jeden. Tak. Down. Aaron up. Taký GG, ale ještě dáme boda, ale tak. Za 40 sekund, to si těžko. Chudák boda. Kluci živý, ale Tarku tam skočí na Spyru, a já to backupnu, to je to easy. Proto si máme snipu, ale nedáme nic, no. Že byste se dali na to backupnu. Mají snipu. Scout House, dostal pade. Na a my tam nikoho nemáme? Ne. Nemáme. My už si hrajeme jak ten. Vcípniš, Lena? No, nice. Jedna. Nervíš, mi to bylo, nikdy nechci slyšet pičovinu jako betonárku. To neumíme, vole, a nevím, že jsme to měli dělat, jako. Jo, to jo, ale ten push, co tam byl a oni to otočili, tak... Čekali jsme na big od toho, od krana, víš, tak jo, jako to pušovat. To nebylo zbytečný, Tarku, prostě jsme čekali. Je to, hej, je, ne, je to zbytečný, pokud máme, jsme tam v nevýhodě. Ibr, ale my už jsme měli minutu Ibr, vole, oni ale taky. Zapnout, ale tak oni ale zapnout, můžeme se stáhnout a krán potom mohl klidně zase. Ale chápeš, že oni, proč by oni chodili dopředu s Ibrem? Ale však ti říkáš, že jsme mohli skočit, vyvolat a zase by to bylo na stejno a ty jsi tam mohl v klidu snipit a nemuseli jsme čekat s Ibrem na Ibr, úplně zbytečně. Ty prostě, já si myslím, že jsme měli i trochu výhodu. Úplně ale zbytečně, tak, jsme ztrácili já, ale napřed na ta snipa potom, Tarku. Říkám ti, že jsme mohli skočit, vyvolat Ibr, stáhnout se, přežít a prostě mohl potom zase v klidu snipit, jako. Mně tam přijde, že tam je prostě takhle k hovnu, jako prostě, když máme oba dva prostě všichni Ibry. Mně to přijde pro ztrácení času prostě. Kdyby ho neměli, a takhle jsme tak... počkali prostě na pik a mohli jsme jít prostě do pěti. To, že jsme to nedali, to už je naše ale... PM chyba, ne? OK, ale kdyby ten pik prostě byl, když jsme měli třeba 60% nebo teda 60%. No a tam jde Tarku taky, kolik by nás přežilo po tom popu. Ale však říkám, mohli jsme tam přijít, tak já nevím, ty popy jsme tam udělali několikrát a docela nám fungovaly. Jako, nevím, to přijde zbytečná ztráta času prostě tady na to. Mně to přijde tak, jako, tak úplně stejně, že by to vyšlo. Já nevím, já si myslím, že to je zbytečná ztráta času. A navíc prostě fakt betonárku nechci nikdy slyšet, protože to neumíme, vole, a je to úplně zbytečná prostě. Jsi tam velice počítáš tyho minuty Tarku? A pak je to... Tarku, nárka na Tarku, teď tvůj argument je ztráta času, jenže kam chceš pospíchat, když zbývá 6 minut do konce a vedem 4-2. A, no a cože vedem prostě? Tak to nevadí, že to ztráta času. Ale... Tady tato mapa, nejde bez lety že... se nejdou zabetonovat prostě, ty to nezabetonuješ jak ten, jak logjam prostě, ten OK zabiju na ten tom, na lastu prostě. A přepušuju to na tvůj no, last. No úplně v pohodě prostě, tady prostě betonárka vole na bedlendech ne, jako. Pavě jako, betonárka nám nejde prostě. Jako šla nám prostě na tom logjamu, ale to je vole úplně easy map jako prostě, tam prostě pokud to držíš ten, ten čtvrtý point, tak prostě oni se z toho lastu nedostanou moc. Když na ně vidíš, ale dá se mění to, jak jsi viděl jsi... Už to tam víte. Jo, vlastně jo, na stream, že? A betonárka na Bernadette, kde jsi viděl sám v prvním týdnu, že nás prostě nemohli pushovat proti té sentrině Pyrovi, prostě to nešlo.
A viděl jsi to sám, Tarku, že to nešlo pušovat. Ale to, nám to nejde, chápeš to? To nebylo, ale to nebylo, jako, nebylo, nebylo, ale nefunguje to. Nebylo, ale nefunguje to. To bylo jenom o tom, že my jsme se nebyli schopni domluvit, co budeme dělat prostě, jako. No tak si tak prostě předpokládej, že soupeř taky není schopen si domluvit. Ne, já předpokládám, že ten soupeř je schopný se domluvit, nebudu předpokládat, že soupeř je lej, že to je, vole, se vězení úplně na hovno, tak to můžeš takhle říkat, kdybychom chtěli o divizi níž, ne o divizi výš, jako, ty vete. Jako, proč jsou to kreténi, víš co? Jako nebudeš přece, jako přece nebudeš předpokládat, že to jsou kreténi, vole, to ty vole, takový argumentem u mě neuspěješ, jako. Tak jo, ale dobrý, tak zase klid, jo. Já jdu na záchod, ty den. To si uklidníme. To klidně se jí poser, vole, ale prostě ten odpůr nebude fungovat, vole. Dobrý, vyhráli jsme, jo, tak klid, jo. Máme tři bude zatím, ještě jdem pro další. Ne, prostě jsme hráli na Pikachu. Nejlepší byl ten push s tou hevinou. Kde to stále? No, a to bylo třeba dobře, jako. Ale to jsme za půl hodiny se dohadovali, co uděláme, to bylo to stejně, jak jsme vyjistovali. Třikrát pušli a vůbec nic nevyšlo. Ale sice jsme se půl hodiny domluvili, co uděláme, ale domluvili jsme se, když jsme neměli Ibr, a ne, než se domluváme, ale když máme Ibr, co budeme dělat, jako, to je špatně. Tak ono většinou máš Ibr, když jdeš na last už. No. Protože až to bylo, protože v tu chvíli bychom tam prostě byli v pěti. A jdeme, ale neřešte to, neřešte to, je to píčovina. Ale ty říkáš, Krane, že prostě když pikneš, tak je to vše na pět, ale to není no. Pravda, protože ty jsi prostě ten sniper asi tam vzadu, jako. Ale on dal ještě další kill. Já jsem dal, jako, jo, ale tam byli, tak jsem vydal solinu. Čekat prostě na jeden pik, jako já si myslím, že to je lepší, mají výhodu, tak prostě OK, ať tam prostě je ten sniper a stačí se tam vydat toho medika. A ne, je pravda, že to byl takový pik jako scout. No, to bylo úplně k hovnu, jako. Jako ne, neříkám, že nám to nepomohlo, ale prostě kdyby spiknul Dema, tak vole, prostě já nevím, podám ruku, ale to dám takhle. Taková vyšší. Ale takhle se ti radí nedostupu. Ale takhle prostě, vole, se tebe neopřání kolo, vole, na scouta. Sice jako co se týče skillu, tak sejmout scouta je docela těžší. I když ten demo nemá žádný krk, to je prostě bez krčák, vole, ten tomu ten slavuje taky, vole, ničovina, ale jako, víš to. Opice, no. Je to opice. Ano, nezejí opice. Dobře, dík. Já si dám view model nulu teďka, ty vole, abych tohle byl jako opice. Já mám krk. Černý, vole. Ale mám tam fakt, to se musím pochválit, mám tam pěkný bookmark na Spyře. To tam byl sám a šel tam, demo tam skočil, tak tomu jsem dal airku a rozploštil se o zem a pak tam skočil scout, už jsem měl 50 HPek. Tak ve skoku, jaký dostal airku, jaký se rozploštil. Tak taky jsem si tam dal pěknou jednu airku, ale vyžral mi to zase krun killem, vole. Já jdu pozor na toho snipera. Tam bacha tady budou lítat docela. Tady budou lítat facky. Malinky. Tady budou lítat. Já přemýšlím, že začnu hrát ne ve full HDčku, ale v 720p, protože mi to přijde teďka jakýsi neplynulý, nevím proč. Ale FPS, jak asi. Mám na svoji dložku od T-Mobile. Jak seká ta myška. Myšku od T-Mobile? Podložku. Fole. To ani dobrý nejde. Když ne. Bude přesně nějaká ta kluská, ne? Taková ještě nějaká ta okreslá. Taká ta tak střelická. Spíš na tom to cítíš úplně ty vrázky. Ne? Tak jde já nevím, jak to jsou záhyby. Vrázla. Tak jako jestli to máš, vole, toho Berlin Big Show, vole, tak ok, ale... Brdy. Teď je tam konflikt, vole. A myslím, že by to docela dost budou hrát snipu, možná už od začátku. Pokud hraje... Ne, Krane, to nebyl impuls pro tebe. Ne, já neříkám, já jenom říkám, že snipu jim hrával Afro. No, on má pinky. No, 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 takže to vezme. A hraje Rouma, že jo, hraje Rouma. Takže snipu by prostě bylo oslabení docela možná pro ně. Tak Hopem umí taky, ne? Hopem taky. Haló? To už je může kdokoliv, jo. Slyšíme se. Haló? Jo, slyšíme. Že mě to connection problém mi to teďko na chvíli hodilo. Dve, slyšeli jste Krane, už se dlouho neslyšel. To jsem dlouho neslyšel nikoho. Můžeme hrát? Takže tam přímo jako snipu úplně to budu hrát na scouty spíš. Nedobudu tam to. Uvidíme. Uvidíme. Jsem na ně nějaký spáje, možná tedy. A jen to říkal, že možná vezme snipu. Počkej, vlastně i Veto Velo se může být Blackbox, že? Jo. Že bychom si ho vzal? Nehraj, nejde ti to. Blackbox jsem to takový divný, vole. Právě že naopak, jsme to hodně dobrý.
můžu se healovat, já potřebuji na té levé straně, tak, já potřebuji na té levé straně healy a vidíš, jak tam bez medikama. Je to přesně to, co... Tak když jsme vytažený, tak ty jsi stejně vlevo, ne? Jsme vytažený. Jo, sliky jsou vlevo. No, tak když jsem vytažený, jo. Ale na tom vidě, myslím. Jo, no. Já jdu zleva, já jdu úplně bez... Bez ale tak dostaneš over, ne? Dostaneš ne, over, to nestíhám. Na začátku mi dál jenom život. Zero neskákej do nich, na to je tolik agresivní. Jasné. Možná později, si víc počkej, až se tam dozdá víc první, ne, hnedka úplně na začátku, levo. Když mají full, no. Jasný. Já první držím levo, až potom, když to vytáhnu trochu blíž, tak to skáču. Jdem do nich, Krune, pojď, nič je. Krane, trhej. Mano, už tady to míličko, tyba, ty si nastojí na slipu. Ježiš, palice. Ta palice už tady asi. Já jsem ho viděl u Antoše. Pol, vyzobět palicí. Hrajem. Hrujem. Čo asi šel, ale ty říkají si taktiky, někdo se na lá. Tikťaky se tomu říká. Teď nemám třeba vůbec životy. Já bych zůstal na sebe, na sebe, na sebe. To jsou 64 na levo. Vlevo, nevidím zbytek, jdem opravo, kombo vpravo. Solinka napravo. Mají snipu, já jsem to viděl, nehraju na Solinku. Jo, je to nahoře. Kdo jste se dostal na to snipu nějak? Vlevo je skvěl, to nehraju. Já potřebuji heal, dělej, já se nesměl. Flank náš musí přes levou zkusit. Demo lor. Demo fakt má málo docela. A jsou skal taky, skal down. 70. Jestli mají kryty, tak už je mají. Tak já jsem mrtvej. Zaskočil jsem to prostě 3, má 95. Jo, skvělá, fakt. My jsme stáhli trochu trku, to teda ano. Počkej si, počkej máme si na lidi. Už máme respy. Co ta snipa, protože co? Vůbec neměl životy na té leve. Potřebuju ammo. Já tady nemůžu projít. Já nevím, kde je ta snipa. Není tam, pojď. Medic! Je za kamenem, za kamenem, na kameni je. Na jejich. Je, tak pojďte z tý spodní. Oni teď to můžou držet jak toho chtějí. Ale ona sem vidí, Soxy baka. Jdem? Ale jděte. Tam se prosím. Prokraučoval. Nem, tlačíme. Ach, na styky. Heavy napravo. Zapozem. Heavy napravo. Přiště ho dostnu, stál odlepí. Pojďte tu hlavinky. Zapli. Ta heavy je dostala jak svině. Fuck. Simba minus. Heavy na mě na pointu. Demo dostal za 120. Heavy na down. Já, nice, jdu na mid. Jdu na mid. Medic. Jsem za skálem, nice. Ty mě nezachránil, tam. Co linká demo, že? Aha, to je napravo, napravo, to jsem načítal Eru, Tark demo dostal. Bacha celou. Tarka se ti dá Eru a pak vybuchla, víš co? Co linký? Kde ty? Kde ty? Ty vole, ale... Bacha, do toho lítáte, já nechci jim hlovat. Ale tak já tam čekám na hýbu 6 minuty. Na levo. Jo, tak to linka down. To si říct, nepůj na tu zatažovat. Něco je vpravo na tom. Napravo demo. Může být takhle. Takhle vás strašně vůbec. Nemůžu napravo, zalezte ty vole. Vpravo vytahuj. Vytahuj zpravo. Já jsem mnou dost. No tak jdeme do kitu. 90. Zaspokovaní. Já si chci skočit. Ne, potřebuji někdo u sebe. 95. Bacha pipe. Full. Co v minus call? Minus call. Nice. Kurcu za to. Hapka. Sonika China. Totálně to podržíme úplně. Oni si počkají. Bacha na kryty, bacha na kryty, ty vole. No, ty vole, Antoš. Tak ti nedropne hlavně. 40 životů. No moc vepředu, ty vole. Ale on někdo je z nás? Já. A ok, tak řekni když tak. Snipa je tam napravo. Já mám za tím, jdu za tím. Jde posleva, jde na zprava. Vprava, jdu zprava. Sniper tam je. Vprava tam. A ok, já dostanu hlavu, když jsem za zdí. Pojď, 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 pojď. Zapasám. Poplej. Mají taky. Scout 16 na levo. Ale, co ksi? Neboj, já ti to zkoušel. Ale já ti dělám pro tyhle HPčka. Já jsem na plně. Jsem down, pojďte, pojďte. Scout mám. Medic má málo. Pojď down. Jemu down. Pojď, nabírejte jeden dvě. Že jenom slipa. Slipa je u nich, nahoře, na barák. Já tam jdu, ne, ne. Na levo. Mainu dostala za 40. Jdu se spojit, pojďte vytaženou, pojďte vytaženou. Kde seš? Já jdu napravo. Už jsou, už jo. Bacha, možná to nestíháme. Potřebuji tady Arona napravo.
ještě tam letí. To ne napravo, jdeme napravo. Skvělý, jdeme napravo, vy toho, stáhně do toho. Jeden z toho. Fuck. Prdele. Ok, stahujem, stahujem. Na point. Už jsou všichni na klipu. Solinka dostala Eru. Jedna na Solinka na naši. Ty vole. Down. Nice zero. Jsou všichni na pointu. Já nic se držím. Tam si tu lékární. Je mrtvá už? Jo. Jsou bez soli. Skop ten low, já jsem napravo. Skop má 11. Není v zádech, není v zádech. Dal dostal jak svině. Dal tu nás houseu. Má málo. Skop záda. Skop jeden má málo. Minus. Mám full evil. Skop dal minus. Kepy, kepy. Je tam demo blízko. My jsme napravo, demo a medic napravo. Demo nemá medic, ale to raketu. Toho demo. Zaprý. Musí ale někde support. Heavy kraní na tom stojí. Ať switchou, držím to na Tarkovi. Tarko mají to crash, nebo jdem ho down. Soli down. Heavy nedostala docela. Kepy. Nice, pojďte Erkno, zkuš se do nich. Pivo! Nice. Držíme vytaženou. A pojďme držet tak, jak se držíme. Bacha na pravou, ale není tam Aaron. Skou dostal dvakrát. Třikrát. To je málo, ne? Pravo demo, pravo demo. Demo vytahuje snipa taky napravo, bacha. A pravo, jsi bacha, stahuj. Dobrý, já jsem kraučoval. Scout zleva. Pravo, všichni zprava. Scout minus. Scout na pointu. Jsou všichni na klifu, scout point. Nice. Potřebujeme pomoct na to pointu. Hole down. Pěkně. Medic low. Demo down. Minus. Nice. Že jenom snipa. Nice. Snipa je tady u mě. Já tak nesnáším na tý snipě, ty vole. Afra? Že z jeho se nedal trefit, on je úplně retardovaný. No já jsem byl za tý a dal bych hlavu, ale cheaty. No já si, vole. Jednou vol hack navždy, vole. Hej, ale... Soxy. Vy stojíte v sobě, já vás nemůžu. Dával, tak jedna, tak jeden neskákejte. Tak ty neskákej a skoč si hnedka, jak měl sešli. Vůbec koutí vlevo, kombo napravo. Co se nekáčí, šla Rika, ale vám. Zero, dozad. A skout na vás. Skočil na vodu, nechal vzadek, nice. Cow down. Vole. Skočil nás. Demo jich dostal dost. Minus ta flinka. Nice. Dobře, Petr, jsou veselý. Toho nemám pojď. Demo dostal. Scout má... Scout minus. Nice. Ty čo. Když jsem mě zabil, tyba. Nice, medic down. Nice. Ještě tady budou skákat. Scout tam jde strava ještě, bacha, stáhni to Arona. Já nemůžu. Arý mi ho stáhni. Typové, nice. Pojďte se mnou, skouti. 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 Pojďte se Skout na levo. Slipa na main, slipa main. Skout ti vlevo. Skout ve mě z baráku měl málo. Boba skout ti vlevo. Slipa ve spot. Stal 90. Slipove. Sniper na levo. Slipa napravo. Napravo, napravo, napravo. Sorry, bacha. To na pointu. Sniper na levo. Demo na levo. Movement to. Nisou down. Nice, demo down. Aron je vele, stoli. Aha, stoli ty vole. Scout na levo, scout levo, na levo. Slipo, má 20 stick si dal soli. No, já to nedostanu, nedostanu. Narku, pojď se scout, potřebuji dobít. Má 90, čo jiné. Dobijem toho, můžem blokovat. Tady honí vole, 12 lidí. Sniper down. Nice. Můžem držet na pointu. Ale máme full. Vyhonil ty tak. Oni mají tak 70. Ibru, jestli mají kryt, tak už mají. Narku, ne. Tohle skáček. Zabu jsem. Pojďte reknout. Na levo něco bylo, na levo. Něco na levo, bacha. Teď musíme do nich, my se všichni stáli, když jsem zapomněl. Napravo medic demo. Na levo dostali medic. To bylo alfa. Prosto. Demo tlačí. Tak dostal. Demo dostal pipe, demo druhou. Demo down. Medic za 30. Toho medica. Toho play, stahuj. Medic, kde jsi? Už jsem furt zaskal. Tam Šelika má malo. Na levo má 20, na levo 30. Na levo má 30.
Sonika plevo, brzal si tu pálky. Úplný hovno. Má 60 teďko. Odlítla, utekla. Jdem držet agresivně. Sniper down. Medic na klipu. Medic down, nice. Sonika letěla. Nemám žádné náboje, nemám žádné životy. To je levo. Mám 80, pojďte to držet, vydržení. Arne, jdi si na svoje. Arne, jdi si na svoje. APčka potřebuji, abych mohl skočit tam. Dělej. Prava, soli. Main scout. Dostala. Nice. Medic, pravo. Pojďte tlačit. Pojďte tlačit doprava. Demo na svoje. Medic dostal, 3 rakety dostal. Scout main. Scout 110, scout main. Nice, medic down. Klidně to. Nebo nemusím. Nebo jsem. Ale na mě zapni. Na mě nevím. Nice. Na tebou jsem toxic. Nice. Pojďte ještě jeden. Damn. Tak si dneska je zero. Aha. Ale dobrý, teď to nějak sídu. Nice. Já se snažím dávat taky hodně ar. Já vím, ale by jsem pak měl asi 160 na midě. To si na mě to vysvěr, já tady můžu vzít kitu. OK. To už dostal 80. Demo dostal 200. Sleepa na klifu. Jdi si pro kytu. Snipa míří do tunelu. Já si dělám to. Sonika jde dozad. Scout tunel. Jsem zlou, stavu pro levou kytu. Jsem minus, mi tělo. Hej, medic. Ty bude medic dostal. Tady to stane. Jsme dva zra. Hej, já jsem začal psát. Stahujte. Ne. Pezero, nepiš. Ne. No to je pezero. Sorry, jsem se začal psát, já jsem. Ne. Nebo máš snipu? Ne. Budem napojet na No, a já dostanu medika, zkusím. Vem double spy, vem double spy. Ne. Chceš, já ti budu nabíjet. Zero, vem spy, my budeme nabíjet na spy. Takže zase nemusíme jít double bullshit, ty vole. Nebudu to čekat, tohle, my nabíjíme. Maj snipu na to. Oni to ještě sadu. Ty medik je tam teď rozkýlenej. Dobrý. Na ještě zkuče tak. Teď můžete, musíte tam můžit, jsi se vytažený. To sniper, sniper ty taky, vole. Budem tě potřebovat. Sniper mám málo, zase zabij, ty bude nepřížení utíkat, oh my god. Nechoď tam už zero. Jo, já nejdu, map, já máme výhodu. Já se nevytáhnu. Vytáhneme všichni levou. Ale pojďme střílet napravo. Je asi. Mám 90. Já jsem tady! Pojďme! Mám full. Jsou zatažení. Já někde sticky. Sticky jsou tady. Sticky trepa. Spálil. Mám 91. Kde jste? Medic. No jsem tady skáč, toho jsem. Tak. Sorry down. Spouštěcí moment, to bylo na zero, ne? Stáhněte to rocket, stáhněte to rocket. Sleepa na main. Já potřebuji rocket. Tahuj. Sleepa, ty vole. Tahuj, já jsem za tebou. Komba napravo. Tahuj. Scout snipa. Tahuj, prostě stahuj. Demo napravo. Ne, já se beru zpátky ten black box. Medic stop. Demo má taky hovno. Demo down. Nice, demo down. Scout na nás. Až dost. Ty vole. Tahuj, ty vole, bacha, sniper na pointu. Na tam u vás hned. Na stikovaní. Vole. Okej. Okay. Mají nabito, mají nabito. Mám 55. Víš, body shoty. Pomáš jí? Jo. Vole, ten je taková tajná zbraň. Neber slipu, neber slipu. Count minus. Počkáme na Ibra a budem pushovat, oni mají nevýhodu, že jich. Vytáhli levo. Poslipu. Mám 80. Scout vlevo. You deserve a medal, doc. Tam byl, no. Je, vole, vzpůsob. Hlava. Sonika na shooter. Jo, Sonika na shooter. Mám 95. Sniper je napravo. Mám full. Jdeme, stahuju, beru skuta. Pojď, jdem tlačit pravou. Kde se zde nás víc? Já nevím. Už jsem u vás, už jsem u vás. Tak jdem. Jdi, jdi, jdi. Máme oba skuty na levu. Lebo jsem. Musím taky zapnout, ale. Zapli. Já musím stáhnout. Všichni mě hantěj. Tak si počkejte. Mm-hmm. Můžeme dostat na hlavu. Medic na pointu. Byl vlastně tam. Medic low, dostal 80. Vole. Demo low. Jen tak užívej. Škoda. Tak to nebude čistý. Teď už tam můžem zkusit. Nemáš čistý brádlo nebo co? Ne, pojď jo. Jdem. Jdem se spodní se Styxem. Dobra. To ještě můžeme dát, ale... A tu pravou musíme. Demo dostal za 80 ode mě. Dostal jsem do spamu. Nice, potřebuju, ale kitu. Někdo to, teď jsem mu sebral. Máj snipu, bacha, snipa. Snipa napravo. Napravo je.
Nice. Kout levo. Běžte tam doprava. Můžeme vytaženou. Pojďme levou. Jo. Kout je ale doprava. Aaron, nemáš pravou? Já beru heavinu. Nemám. Tady můžou vyjít, bacha. Chtěli být ze středu, ale nepovedlo se jim. Já jdu dole na heavinu. Jo, stahu. Za váma, Sovina! Za váma, ne, pomoc. Topíč. Já jsem 95. To je ještě, že jsme to říkali, že vyšel Medic down, jděte do ní. Scout low. Rolina na pointu. Má 90 a Sovina. No, škoda, nevadí. Tyhle, ještě řeknem, že vyšla Sovina z midu. Má zkusit jít tu snipu na mid? Ne, oni vyšli dvě ty Soliny, já jsem jednu sundal, ta co šla levem. A ta středem nešla. Já nevím, mi přijdeš na tom midu, za to skoro dělám plný hovno. Dobrý den. Když tam prostě dostávám spamy a pak akorát dám nějaký damage nebo... Já vím na šupat, co sněpu bubně, fakt ten afrosere. Jenom spamuji, dokud nemůžeš blíž, prostě. Hlavně je být otravnej ze scoutem. Demo je hodně low. Demo je hodně low. Snipa napravo. Demo je hodně low. Demo down. Demo down. Nice. Já jsem low, ale musím být trochu zatažnější. Solinka agro na demo. Solinka dostala. Medic zašede. Lagující scout, to mají 6 mantoš. Solinka dostala. To teď vole. Snipa to se mnou, ať máme výhodu. Ibru. A já to snipu musím. A teďka pojďme. Protože ještě nemáme. Pojďte. Ve snipa. Nalevo. 95. Nás bo jednoho víc a drtí nás snipa, ty vole. Máme no, to. No, tak jen to právě. Mám full. Snipa asi napravo, nevidíš mě. Jdeme na plažel. Nalevo jsem to. Zapusel. Ježiš, ale. Ale zabírám, musíme to zabrat, ale každý čas hodí. Tak nedrž nikoho. Snipa napravo. Scout down. To všichni vpravo. Sonika za stopa dostala. Já nemám nic, mají teď výhodu. Vystahujeme s Aronem, nech mi kity. Jsem u kity. Jdem zataženou, jo? Snipa napravo. Máme na scout down. Nemáme, zapli jsme, oni mají výhodu. Mají tak 80. Tak ne, jdem do předu. Ne. Jenom takhle vytaženě. Nehaňte. Jsou to výhodu. Snipa, China. Dostala hit. Mary dostal dvě rakety. Má tam sticky, bacha, Stark, má tam sticky. Karoučaj na minus. A je, mám 75, udržíme. Na healu mě, prosím tě. Mám 90. Slipa zpravo dole. Medic nahoře. Ty vole. A jsme už nezapěli. Medic tady mám pravo nahoře. Zalaz. Počkáme, jak budou na pointu a pak do nich půjdem. Jdem. Zapo sem. Medic dole. Nice, medic drop. Medic! Hej. Dobrý, ale já to seru. A scout na levo, bacha, scout zára. A já mám hodně smrti kvůli tomuhle, prostě. A já to nes... Tady mám 3 lidi, tohle je prostě kot, tady nemůžeš očekávat, že budu ti dílovat. Sniper na pravo, vole karny. Nehalíte se při čebinách teď. Nerek! Scout na levo. Bacha toho snipera. Je to... je na levo. Tak jako já to říkám, ale na, pro tebe, ne pro tebe, já když umřu, tak je to hlubší. Kurva. Vole, to hlavní. Ne, teď mě všichni se skočili. Ano, tak jako... Hej, ten... On je permanent healovaný, ten si jej snipa. No. Krále, zkus si příště vzít to, teďka to. Tohle teďka si jsi vzít scouta, budeš ho prostě hantit toho snipera. A? Tyk si má spoje, tak pojďte zataženě nic. Tyky na levou. Sniper na levo. Dostal dvě rakety. Blow prostě vystřelí random teď. Máme jít po nich jako fokus? Ne. Ne, jsou zatažený. Oni mají full, máme 40 hýbru. Pořád sniper na levo. Máme čas, tak proč to nevím. Taký piky. 50 hýbru. Piky za sebe. Tady kolik máme? 75. Krejte se, neumírejte, na prostě budu pushovat, mám 90. To je nalevo, tak bacha. Co je na shooteru? Máme. Jdem tlačit, ze spodní. Je nalevo, to snipa. Jdeme mám stikolou, snikálu napravo. Ale... Za prostě. Tak... Já jsem... Jdem dopředu, tak... Zapres. Ach, jo. Přidávám k tlouštěcímu mechanismu asi, ty vole.
Přesně pa mínus. Dobrý, pojďte, tři živý, pojďte, pojďte. Medixovi na pointu. To je naše, bo. Členky, ty, ten ale dal. Ale bych potřeboval pomoct, já nevím, když jste byli za nima. Oni měli rozpět za první. Já jsme oba chcípli, i když jsme zapli brh. Napravo medic, napravo medic. Máme keplu to, co teď bylo. Napravo medic, jdou? Jsou bez dvou. 55. Jsou dost agresivní, vpravo. Do point. Oni jsou celkově dost agresivní. Scout na mě, scout na mě. Jsi tam sám. Scout na mě. Má 13. Tarku. Potřebu. Teď ti už se bral. Počkejte, počkejte ještě vesnu. Máme 90. No ale ty vole. Jsem doufal, že máš aspoň podpořeš nějakým na spamem. A chcete čekat? Na Arona, už jsem tady. Jdem. Jdem. Pak se to tam uteče, mu zachráním života, ale pak není to mnestří posa. A play. Kola, protože Arona, proč jsem nešel. Tak protože mu tam play. Jsem na aha. Minus. Tak asi repo je s Aronem. Jo. Ten demo je low s tím medikem. Demo dostal fakt hodně. Nice. Skou za mnou. Demo minus. Skou za mnou. U tohle pak nice. Stačí jednou kepku do špitele. Kde jste? Vytažená, vytažená. Teď jak má nám to... Scout soli možná. Prava, rychle. Rychle. Nemůžu, tady Tarku není nalevo. Už tam jsem. Už tam nejsem ani já už jdu ze středu. Už máme. Scout levo. A jdu ze spodní, jdu ze spodní. Scout dostal. Všichni tam jsou. Mám 75, sání to. Demo dostal. Ať máme Ibr. Za... Za Hekila. Medic minus. Ne, Scout není minus. Není minus. Já jsem tam chtěl. Poličkáče, potřebuji 95 Ibru. Ještě nalez, dozadu, dozadu, to si. Oni když to chybnu, tak. Jo, zapl jsem. Jde tam. Pobneš mi to, nice. Ale scout za náma, jo, potřebujeme rychle lidi. Medic minus 5, tak to bude. Demo down, demo down. Já na to můžeme už jenom vstát. Fuck. Pojďte mrt na třetí, pojďme dodat. Nemáš to zera? Tady to v sobě. Ale držel jsem opak. Pejt ty vole. Demo zase zprava, smutí vlevo. Jensko dostal za 50. Demo pade, demo 30, demo další styka. Solinka nás počítá. Solina nás. Tohle, demo down. Tohle. No, nice. Solina down. Po 4 na 4. Pojď Tarku. Snipa, China. Skoj dost. Vemte na fuk, pro mě fuk. Kus krane vole, abym dává to ale ne, stačí, aby náš flank prostě všichni tři jste přeběhli zleva. Přeběhnout přes celý? To prostě nejde, to ale. Nejde, pak nejde, nejde. Je pravda, že zase... Skal... On tam si jdou prostě drží u nich. Tři, já nejste, nějaký skal tam stojí za skálu, ale nic tam nedělá na kamení. Nemůže tam být tři, tyhle. Na levo. To teď, tyhle. Selinka naskučil. Mám 50 dáků. Zapluj, zapluj. Stahuj, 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 stahuj. Snipa minus. Nice. Nice. Demo skočil. Skočil. Scout down. Nice, skute do něj. Scout tady. Scout nama. Nice, pěkná Tarku. Kamene. Scout, napoj tělou. Haňtěte, haňtěte. Děkuju. A jdem vytaženo. Scout down. Nice. No, vidíš, vole. A vytaženo držíma. Arone, ty prostě jenom stikuj tu pravou, nesmí ti ale nabít, oni vždycky tě tam rypnou. Oni teda fakt, oni vyjdou, na pravo, bacha, sniper na pravo. No ale... Jsem campli uprostřed, sniper zabijem, nemůžu vás uprostřed. Jsem campli uprostřed. Okej, okay, máme 95. No, nemáte tam jako sám tady tu pravo. Aha, tak stik, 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 stik si kry jenom toho. Stik si kry jenom Arone, ser na to prostředí. Já tam nekryju. Teďka tady projdu. Scout zleva. Bacha na jaký kýž. Bylo 20! Ty vole, dobré. Fk it. Bacha na spáje. Posil pro na boje. Scout z mainu. Sniper, sniper na lebo, bacha. Main, main scout. Ještě mainu jdou, z mainu jdou. Zapo jsem. Já mám furt tu pravou. Oni furt nabijej. Pojďte až na spánu. Pojďte až na spánu. Spawn. Jste pičovin. Stahuj už. Už stahujem. Majte nějakou. Ty vole, on to stihne prostě zalíst, než to odpálí. Stahujem úplně, nebo? Jo, no mají, ne, spavujte to aspoň z dátky. Scout,
Scout main scout. Něco down. Soli. Go China. Pryč, máme pryč. Fixy pryč. Máme 50 bro. Píháš to? Ne. Tu doleva. Out na mě. Jseš tam sám. Jistě to je hlavně toho Arona, aha. Já bych tam nechodil. Ne, mají fun. Máme 60 výhod. Ne, oni nezabili vlastně. Mám jít zkusit vyvolat? Jo. Ale řekněte mi, kde je, ale nevím. Káči, Soli. Na pravou. Jde se lepadem. Jděte do nich, jděte do nich, aspoň zapnout. Pak jít, zapte, tyhle, zaberte to. Zaberem, vole. Medic down. Nice, nice. Jdem zabrat. Soli pade napravo. Kej, pěte na ten nek. Scout pade. Přes stick jsem se spoda. To Soli má malo. Soli minus. Demo skočil. Prděle. Přes stick jsem se spoda. Aha. Demo 80. Ty vole, jak mi můžu dát? The control point is being captured. Nice. To nebylo zlepá, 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 nevytahuj to zlepá, nevytahuj to, zůstaň mě. Scout. Nice. Jdem za Ronem zleva. Kde jste, kde jste, kde jste? Jsme na midu, oni jsou ve spodě. Doprava, doprava. Dostali tam jak svíjí. Medic má malo. Scout za váma. Dostali tam pak svíjí. Nice. Scout stojí, medic já umřu na hit. Já zatem umřu scout. Scout dosa pade. Scouti a demo na pointu. Pojďte zlevel, mám rešku 80 3, 2, 1, 5. Ty vole, scout za náma. Jsem přiživý. Potřebuji si tím pomoct, já mám... Jdeš tam sám, Krune, nebreč. Tam vůbec nikdo nebyl, vole. Já říkal, že stahujem. Máme, jdeme to, pojďme. Myslel se ho. Demo je tady nalevo, pak na to. Zaposlem. Demo dostal. Demo dostal hodně. Toho demo. Minus demo. Jsou napravo, zabij toho medika zabij. Zabij medika, jsou napravo na bolu. Na tom byl máš smuchu, aha. Sonic down. Nice, medic down. A stahujem. A Sonic down malo. A Sonic má 68. Polina je nalevo, se scoutem. Scout jde na point. Bacha, budou skákat. Sonic hlavu vlevo, tunelu. Down. Nice. Scout zprava pade, dostal. Down. Soličina, jdu si pro kitu. Soli minus. Nice. Nice, krane. Nice, je krane. Demo skáče, robí. Kdo se zapade? Podíš, že toho nemám, počte. Lower medic je vpravo sám. Demo pade, dostal. Toxi, heal. Jasně, mám 70 ibru, to snad dobím. Tak staněte trošičku. Demo minus. Nice. Ať hlavně fakt nic nezabije to. Ne, Aron, nevytahuj to. 80 ibru, můžeme jenom držet. Ibra, 90. Jste přesně to, co jsem říkal. 90. Má 20 ta soli. Mapu. Soli minus. Nice. Scout vlevo. Zaposlem. Scout down. Ne, medica ne. Medic down. Demo down. Nice. Jedný plátky, který nás můžu zabít. Ale tak... Já jsem neviděl, kolik má, vole, tak jsem ho radši zabil. Drapa. Tak to budeme pro diváky. Tak určitě. Ty vole, no, tak tohle bylo maso. Takové finále. Menší. No, to už byl lepší damage tady, ty vole. To už ušlo. No, radši ne, no. On měl bez tak za tu snipu větší damage než já. Bez, že jo. To hrozně ponižoval ten afro, ale. Když neměl nějaký top fragy, tak nám... Já jsem měl těma... hrát na toho krana prostě, on tady na tu snipu umí. Už od začátku. To říká už. To zdálo, že... No já vím, nám tam nikdy... chybí ten scout, ale potom... Taky... No ale je pravda, že na midu ten kran nic nedělá, že on tam stojí za tou skálou a spamuje tam a to moc nevyspamuje. Tak na ten druhý zápas to vezmeš krane, jako na za týden. Já tam chybí, ne? Tak tam může třeba nabít plnej charge a pak to nadvat do někoho, kdo má... ...prino.